Nechci ti to hlukat. Mluv. Čau, jsem Michal, nemám rád litekrů. To budou asi jezdit v trenkách, piču, jak je tady vedro, vole. Do hajzlu, vole. To je piču, to prvé březanu, vole, do hajzlu. Veget. Tě chlap v kvádru se prochází po parku prdne. No takže okamžitě. To si děláš, kámo, prdel. Ain't no heart in the music, it's all device. In the lab cooking work like Walter White. My general salute, I got a grandma too. And have a nigga head spinning like a poltergeist. Probably never gonna change, nigga, fuck fame. This is real cocaine, nigga, nigga numb to your gums. Not numb to your spit. Nothing I ever do is whack, so in fact, I am not sick. Jesej. Jde o postup. Na dvůr psa je poslední fanálová jízda. Řekneš jesej, tak... Pověz, jak jsme se sebe dostali. Přijeli jsme kárkou, že jo, tamhle. Je to zaparkovaný brouček. A co ten plot? Plot, ty vole, na piču, ale jsme to přidali, že jo. A tak za tuhle krásu to stojí, ne? To ano, ty. Ale kurva, je to tady v Blansku, ty vole, jsme tady v Blansku, že jo? Jsme v Blansku. Ve skateparku, ty vole. Je to celkem daleko, no. Dobrý, kámo. Dobrý. Co je?